ten impuls vyšel teda z Inoji, že by se nechtěla podílet na napsání jako pohádkové knížky. Tak jsem řekla, že velice ráda, nicméně jsem netušila, jak těžký úkol to je. Proto jsem měla po ruce naprosto fantastického Petra Stančíka, který mi nebejt jeho, tak samozřejmě ta kniha nevznikne. Nicméně jsem vymyslela námět, který jsme pak spolu rozpracovávali dál. Pohádky já miluju a já myslím, že bez ohledu na to, jestli jsou to děti nebo dospělí lidi nebo i babičky, dědečkové, tak se setkávám s reakcemi, že i oni si rádi přečtou pohádkovou knížku. Tak jsem prostě milé polichoce. Já jsem moc ráda, že jsem si tady na zákaznickém centru, které je nově otevřené, vypadá to tady moc hezky, mohla nechat podepsat knížku od Alžběty Stankové, kterou dám synovcům. Ta knížka se jmenuje Na půl kočka, na půl pes. Já bych úplně nerada říkala přesně, o čem to je, protože fajn si to přečíst. Vždycky ty zprostředkované slova nejsou, neobsahují tolik hezkého, jako když se člověk ponoří do toho příběhu a začne si vytvářet svoji vlastní fantazii a svoje vlastní představy o tom, jak by to mohlo vypadat. Ale je to o tom, jak se vlastně dvě úplně odlišné bytosti, v tomhle případě kočka a pes, spojí v jedno kouzlem. A pak putujou, je to taková road movie, za kouzelníkem Abrakadrnoškou, chtějí ho najít a chtějí vlastně dospět zase k tomu, aby každý z nich byl odlišná, respektive jedna kočka a jeden pes, a ne na půl kočka, na půl pes. A je hezký jako vlastně sledovat, jak ty dvě úplně odlišní bytosti se dokážou na té cestě spolu zžít a je fajn se naučit s tím druhým vycházet a pochopit ty jeho i nedostatky, i klady, i jeho rituály a projít nějakou cestou jako tolerance a pochopení. Takže je to i s tím letím přesahem.